Takže čau čau, já jsem Kubejtek 13 z kanálu Matikuba hrajou a vítám vás u hry VRC Rally Evolved. Rozhodl jsem se tuto hru natočit, protože jsem usoudil, že pořád natočím jenom fotbal. Řekl jsem si, že bych mohl natočit i něco závodního. Prostě jsem nad tím přemýšlel, protože jsem viděl ten fotbal, co jsem předtím natáčel a obraz se u toho celkem sekal. Tady tahle hra je poměrně dost rychlá. Jsou tam dost velké akce, takže doufám, že se hra nebude, že se video nebude sekat, jakože podle mě bude. Takže jestli se to bude sekat, tak se opravdu omlouvám. Tady tuhle hru už jsem hrál hodněkrát, tenhle ten Championship už jsem vyhrál a vezmeme si auto Škoda. A vezmeme si Armina Schwarze, protože když máme informace, Rally Wins, tak tady je jedna. A kdyby jsme dali tady tohle šaška, tak ten vyhrál nula, že? A tady ten taky nula, takže dáme prostě Schwarze, za toho jsem hrál už minulé, je to takový můj osvědčený. Tak, první si vyjedeme finské rally, tohle je takové líbové rally. A já opravdu doufám, že se to nebude bagat, protože to by mě opravdu strašně sralo. Jo, jinak, po tomto gameplay, po tom, co vydám tento gameplay, let's play, nebo prostě toto video, tak vydám, prostě jsem se teďka rozhodl, že bych mohl natočit nějakou hororovku teďka přes PlayStation a říkal jsem si, ježiš, do prdele, jo, pěkný začátek, jako opravdu dost pěkný, a řekl jsem si, že bych mohl natočit Hauntingrad. Pro ty, kdo to neznají, Hauntingrad. Tu vyhlásku. Takže doufám, že budete pro, ať to natočím. Hru hrála moje sestra. Jsem se na ní díval, jak to hrála. Moc si toho z té hry nepamatuju, takže nebudu hrát jako podle někoho, jo, to se vůbec nebojte. A teda, pokud budete chtít dát natáčím, tak budu rád, protože hra je celkem fajná. Hrajeme tam za holku, která má bouračku, se mi zdá. A nějaký chlapi naše odvezli do svého zámku. A tam ji uvěznil, tam se zbudíš. Jde po tobě takový špekoun, se mi zdá. Jo, takový špekoun. Pokud jste viděli Outlast, kde je špekoun, tak podobný špekoun je v tom Hauntingradu. A ty před tím špekounem utíkáš a musíš najít takového psa. Konkrétně se mi zdá, že to je nějaký bílý vlčák, nebo co to je zač vlastně. A ten se jmenuje Jui. A ten s tebou v podstatě chodí po celém tom zámku a absolvuje s tebou všechny zkoušky. Kromě špekouna je tam ještě jedna bláznivá kráva, kterou nakonec se mi tam propíchnám, nebo co. Potom je tam ještě nějaký typek s bambitkou, co nás bude chtít zabít. Potom je tam nějaký typek na kolečkách. Je tam toho opravdu dost, máme se na to těšit, teda pokud budeme chtít natáčet. Takže, do prkinka. Tak to bylo tak. Tak projeli jsme to. První závod, první stage je za náma. Tak super. Dobrý, jako mohlo to být lepší, ten začátek jsme trošku vydupali, nebo když jsem vydupal, jak jsem se tam vysekal, ale tak to přece jenom nevadí. Tak, v pořadí jsme první a naši spolujezdci z našeho týmu, jeden se naboural, takže je vyřazen a druhý, vidíte, tady je jeden, ten tu má pomlčku, to je vyřazen a tady je druhý, Pasonen,
Ten je 12. Takže jsme první a 12. Hned za náma je tady Peugeot a pak Subaru. No, jsme 12. Jo. Tak, vyjedeme si další stage. Tak, budu natáčet po jednom rally vždycky. Vyjedeme vždycky jedno rally a pokud bude mít video, pokud budete aktivní na tyto videa, na toto video, tak bude další, tak bude další díl z této hry. Tak, převodíme si to. Jinak do komentářů pište, jaký byste chtěli, ať mám pohled. Jestli takový, nebo takový, nebo takový, nebo s řidičem pohledu, tak ten nemám rád, nebo takový, anebo prostě ten je takový neutrální, to je. Tak, tady máme televizi. Tak. Ještě k tomu Hattengrandu, co jsem říkal, že bych možná natáčel. No. Co jsem k tomu chtěl říct vlastně. Jo, ten Hattengrand, kdybych ho natáčel, tak určitě by se to protáhlo tak na 40 partů, protože hra je dlouhá. Opravdu je sakra dlouhá a sakra těžká, než přijdete na to, co máte dělat. Tak opravdu. No, prostě určitě bych ji nedohrál. Jestli teda ji budu natáčet, tak určitě ji nedohraju za takový měsíc, jo. Taky záleží na tom, jak často budu vydávat videa a pokud vůbec budete mít zájem, ať vydávám videa, že? Neboli z toho Hattengrandu. Ještě ohledně videí, co jsem dneska vydal. Tak, tady poblubnu na glas, co se dívám. Zase tak hodně. A jeden rychlosti. No, prostě raz. O, sakra. Tak, tady už trošku zpomalíme. Dobrý, dost dobrý, tady jsme trošku vyjeli. No, tak nic se neděje, přece jenom. Jsme pořád první a všechny stage máme zelené. Neboli checkpointy. Kurva. Tak, teď se to rozjedeme. A brzo někdy rozjebem, jak se znám. Tak, tady vyjedem poslední stage. No, předposlední. Tak, tady trošku doprava, tady trošku doleva. Finská rally se mi strašně líbí. Mám moje nejoblíbenější. Pro mě je nejhorší San Francisco, to nenávidím, to je prostě úplně. To je úplně trápné. San Francisco opravdu. Jej. Tak, vyjeli jsme opět první. Vyjeli, dojeli. Tak. Co, jak je pak kubicek 13, to přece potřebujem. Co? Tak víte co, já udělám něco. Ten bude k 13. Tak. Tak, jde na to. Tak vyjedem poslední stage této rally a ukončím video. Tak tady by to mělo být trávopísek, neboli písek a tráva, teda hlína a tráva. Hlína a tráva, takže to bude opět dobrá tráva. Tak jenom aby jsme ji dobře vyjeli, že? Ale ne, prší nám. To ne, to opravdu ne. Zaprvé ještě uvidíte ještě hůř, než vidíte, když neprší. A za druhé, strašně to klouže. Fakt, strašně.
To je úplně debilní. Tady toto mám rád, jak projíždíme tou cestou. Chcete, abych se rozjíval? Tak dobře, rozjevám se. Ne. To jsme se jako ztratili, takovou blbost udělat. Ježišmarja. Vždycky mi napadne taková kravina. Teď budeme mít červenou. No, červená. Červená to nemusí být, tady jsme dobře projeli tu zatáčku. A tak je to červená. Tak jsme se trošku ztratili, no tak se neděje nic, no do prdíka. Tak jo, tady to projedeme. No, opět jsme to projeli blbě. O, ježiš, tady nějaký plot debilní. Tak ale tady už to vypadá klidnější. Trošku, o, dořiti. Jasně, jako vždy. Tak, six left. O, ježiš. Tady. Tak. Jeden člen Mitsubishi dojel. A já musím zjistit, čím je ruční brzda. Kurňa, sakra. Jo, zelená. Tak, tady to rozjedem. Ne. Sakra. Dobrý. Tady jumping. Ty. V tom autě bych teda nechtěl sedět. Hlavně na tom začátku, ne? Tak, tady už televize, prošťáp televize nová. Mrtví byli běloši, sereme na to. Opět moje vymyšlená kravina. Kdo neví, bylo to ze Scary Movie, to teďka to jsem říkal. Takže ze Scary Movie 1 konkrétně. Tak, vyjeli jsme, uvidíme, kolikátí jsme projeli toto celé rally. Tak, jsme na stupních vítězů. Uvidíme. Tak, jsme přesně uprostřed. S náma je tu ještě Ford a Mert a Citroen. Pěkný. Tak. Já se s vámi loučím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like či odběr. Do komentářů mi pište, jaký pohled byste chtěli, abych... S jakým pohledem byste chtěli, abych jezdil. A to bude tak všechno. Takže já se s vámi loučím a prosím.